Čau lidi, vítám vás u našeho nového videa. Dneska se budeme hrát draky, opět. Vlastně to už je čtvrtý díl, že ano? Jo, já jsem zapomněl. Máme tu zase mýho kamaráda Helmuta. Jestli jste viděli naše předchozí video, tak to bylo dost zajímavý, popravdě. A my fakt vás líto kvůli tomu Alexiru. Dneska máme na videu docela dost zajímavý věci naplánováno. A abyste se to dozvěděli, musíte se na to podívat celý. Jo? A teďka jsme se vlastně přesunuli na naše farmy. Možná by vám někdy dám i pohled z Helmuta, ale to bych zatím musel natáčet a on zatím nenatáčí, takže potom se můžete dočkat jeho pohledu. Plníme tohle, jo? Prosím vás. Čem se na to na Animation Function. A co? Že potřebujeme ty pointy na questy na season, víš? Tak to ne. Já s vámi zkusím udělat pár questů. Ještě půjdem sem. Tak to ne. A co je to? Hej, víš jak je Guild Ward a pak je Reward? No. Tak, když budeš mít 20, tak si můžeš koupit Mutation Potion za 15. Wow. Helmute, to jsem vůbec nevěděl, jo? Prosím vás. Vůbec. Vím mu to už dávno, protože už jsem mu to říkal nemít 20krát, ale... No, ty jsi mi jenom říkal, že existuje nějaký Guild Ward, nějaký 1000 to stojí. Prosím vás. Když se vám povolí komentáře, nebo já je zkusím povolit, tak prosím vás, napište hashtag Helmute Bobe, jo? Děkuju. No to není sranda, Helmute, ale je to krutá realita. Já vím, že nejsem na něj extra hodnej, ale to s kým pracuju. Ale nám je vůbec hodnej, kámo, reálně. Já vám dám, kámo, hodně. No. A teď jdem questy dělat do fantazie chvilku bez Helmuta, protože Helmut prostě nemá fantazii. Jemu ještě nepadl Krakis. Jako, já bych je rád taky dělal v Oceanu questy, že jo? A já je můžu dělat s tebou, ale... Vlastně, já je nemám. Ne, nemám. No, nemám rád nikoho. Nemám questy. Ne, já mám rád všechny. Jo, kámo, víš co. Já mám rád všechny lidi. Víš co, kámo. Hlavně Mikeyho. To mám rád. Hej, kamarád. Víš co, hej ty jsi taky kamarád, hej ty. Že jo, tohle já nesplním. Já vám i ukážu proč. A je to kvůli tomuhle důvodu. Já prostě nemám to na ostrov, protože jak byl mecha event, tak vlastně jsem to nemohl získat. Úplně. No ale fakt jsem to nemohl získat, protože ty bys musel otevřít fantasy a to ti musel padnout, že Mother Dragoně. A já Mother Dragon mě v životě nepadl, i když ho prostě mám Finetu, ale to jsou prostě z kohečů. Buď z kohečů, anebo z breedu, nebo že jsem je koupil. Já jsem ti řekl, že to pošleš už potom. To je dobrý. Sám to nedám. Jdem hledat ty vačka. Já už vidím rovnou 2. Ale já doufám, že se mi načtou data. Protože já jsem si zjistil jednu věc. Ono, když se vám nenačtou data v téhle hře, tak nic se neuzná v tom questu. Což nevím, jestli extra dobré. Neuznaj. Zkoušela jsem to, neuznala, fakt ne. Také jsem třeba musela hledat. Najít jedno Ocean vajíčko, ale nejde mi to kamo najít. Počkejte. Ne, nedostal jsem ale. Ty jak nemáš načtený data, tak prostě ona ti to neuzná. Už teď jsem je načetla. Já to teďka hraju s full detailama, takže když tak sorry kvůli tomu, že
Jako, já nevím, že to není extra jako dobrý levek, ale pro mě jo, protože vlastně jak je to modrý kolečko, tak vám ukáže na celé mapě, co až teda na to. Tak, Hej, já přijdu, já si jdu projít ločus. ok. Tak teďka jsme chvilku bez samé. Super. 650 skoro budu mít. Tak jdeme ještě udělat, když to není, tak bychom mohli udělat ten Tundra Race. A to dělám bez jakýma detailama. Takže sem. A jdeme udělat Tundra Race. Docela se mi nelíbí ten Tundra Race remake. Teda, Tundra Race ani dávalo Tundra mapu. Oni remakeovali. Oni tam ještě dali i Glazera, myslím. Jestli si to dobře pamatuju. Čau. Je nemožné už tečko. Jo, fakt. Kamo, jo. Já nevím, jestli mám Fusion Night Včko. Já vím, že jsem přeslapý, ale ne, nemám, já mám najít jenom ty krystaly. Jak nic. Z lava, že jo, vulkánu. Ne, to ne. Z Oceanu. Když se mnou race? V tundře? Jo. Okay. Tak. Jízdo. This is devil, this is a river, but no river. Vy jste nejlepší anime na světě? Nevím, a podle mě to nezajímá ani lidi. Ne, podle mě, že nejlepší anime je Pokémon Go. Víte, jak to s týma lidma mám těžký? Vy mu řeknete, že nikoho to nezajímá. A musíte jak to řeknete. Já fakt trpím. No, taky řeknu, kámo, že mě nezajímá, co říkáš, ale kámo, furt to poslouchám, protože jsem kámo zdvořilej. A nepoznám tebe. A tak asi, hej, dáme ground. Hej, čekej, chvilku zabav chvilku zabav video. Cože? Já si vemu Arizona. Sali Arizona. Which is devil, she rebel, but no rebel. Dobrý, už se to startuje. Konečně. Kolik ještě času mám? 10. A možná Já jsem se podíval na video, ale s tím natáču, že se podíval na video. Ne, nejdeš. Jsem srandu, ne? Haha, Pepa. Můžu budu první. Myslím, že já budu první, protože já mám dražšího draka teď u sebe, hehe. To neznamená, že si máš dražšího draka. Ale dražší, kámo, rychlejší. No, to vůbec neznamená, že jste dražší nebo jste rychlejší. Víš to. Co? Spíš jsi pomalejší. Mně se líbí, jak jsem první, protože on nebere ty. On reálně nebere checkpointy. Cože? Nebere checkpointy. Cože? Dík. Čau. Kámo. To kámo není fair, kámo. Je to fair. Kámo, na co checkpointy, kámo? Kámo, v této hře teďka nezemřu, kámo. Na co checkpointy? Dej tam ty bilbečky. Kámo, počkáš na mě trochu. No. Co chcete vyhrát? Že si už nejdeš do toho, že jsi hnusnej na všechny? Já jsem hodnej. Skoro. Na tebe ne. Uložte se na Discordu a bude k vám úplně hnusnej. Já jsem naprosto hodnej. Pokud s ním budete dlouho hrát. Hlavně Dragon Adventure. A když budete PPK jako já.
Já mě pocit, že jako schytáš další bar. Ne, já se srandu. Cože? Víte, on mě dneska dost nasral. Čím zase kámo, že já jsem dostal 3 mutationového Alranata? Ale Arnoty taky? za prvý jsou totálně levný. A za další No, docela není levný. je. Jo, Tak se níme, se prodáš za 100 litrů. tak Tak za mám 100 litrů, Kasirusa. kámo, ne, tak za 30 bys ho prodal. No. To si nemyslím. A jo, tak. Když ani tu Zejperu nedokážu prodat skoro ani za 25. No, kámo, ale... Kámo, nemyslíš, tvoje, kámo. Že mi závodit. Do toho velkého kolíčka se ani nemůžu trefit. Dražší a velký drak je lepší na závady. Děkuju. Proč? Pro je pomalejší. No. Ale já se těším, až vidíš to video, protože zase na něho reagovat. Tak tam musíš takovou tu známou věc, jak jsem řekl, že ty víc je to dražší, ty víc je to rychlejší. Jakože? Hej, já tam normálně to dám na začátku videa. Pepega. Ty natáčíš? Jo. Tak pak tam dej cenzuru na to moje slovo, tam to už točíš. Cenzur. Prosím Prosím vás, naučíte někdo Helmuta slova v YouTube? Já nechci ho urážet, ale podle mě ještě Já moc... nepoužívám YouTube, já používám, kámo, YouTube Short. No mě pocit, že polovina lidí zvětí, ale to je...